Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer Call of the Beastmen. Grossfure se obrátilo v prach a popel po tom, co se přes něj převalila horda našich bestí. Jediný Malagor se teďka může pohybovat. Kazrakovy jednotky a jednotky stáda trošku utrpěly menší ztráty. Teď by mě zajímalo, jestli když... Bohužel to teďka udělat nemůžu, ale až budu moct, až Kazraka dám do skrytého tábora, jestli se to stádo taky přesune do tábora a doplní stavy. Uvidíme. Jediný, kdo se může přepnout do tábora, je Malagor, což uděláme, protože se podíváme, zdali pak nemůžeme něco postavit a my taky, že můžeme něco postavit. Ani my něco také postavíme. On je to teda drahý jako prase, abych se pravdu centigory bychom mohli postavit. Co tady je dál? Počkej. Nemáme my náhodou ten quest na toho šamana pitomího? Úkoly. Metla, ikone, temná kroužko. Přesuň, postavuj jméno, jo. Metla, ve. Metla, brokel, jo. Vřešící šaman. Wow, OK, musíme vřešícího šamana teda. Takže my musíme v rámci questu naverbovat vřešícího šamana nějakýho. Já to mám tady už udělaný. To by byla chyba to udělat na obou. Já to mám tady. Jsem na to zapomněl úplně. Chyba. Ne, takže tady něco jiného. Co kdybychom, můžeme u tohohle, u Kazraka, já si nemůžu ani podívat, sakra. Tady máme psy a tady máme pěchotu, tady už zbývají jenom bestigoři, dobře. Takže, otázka, jestli udělat tohle. 9200, wow, náklady na udržování jednotek, minus 5 horda, cože? Plus 5%, no to není špatný, ale, takže tohle ne. Otázka, jestli minotaury, anebo centigory, anebo razorgory, ale to spíš asi centigory si myslím, že bychom vzali. Co nám to otevře? Centigory... Následně s vrhacíma sekerama, takže střelecká jízda. Oni mají hlavně předsunutý postavení, že? Aha. A centigoři s obouručíma zbraněma. Tohle nám otevře ten vůz, jasně. A tohle nám otevře minotauři se štíci, krvelačný bík a minotauři s obouručíma zbraněma. Tohle nám pak otevřelo cigory, otevře případně. A tohle až tady obr. Hele, upřímně, já jsem pro minotaury. Malagor bude taková pěchotní spíš. Dáme tam minotaury. Já bych se stejně nemohl rozhodnout. Každý bude chtít něco jiného. Dáme tam minotaury a bude. Takže tak. Jo, počkej, my můžeme ještě něco dál. Co? To si nějak odemklo ještě dál. Ale dál nic dělat nebudeme, protože nemáme peníze na to. Tak. Magické proudění, zvěstovatel, co to dělá? Plus 10 magické rezervy, dobře. Kdy bude měsíc? Počet koldů, to je úplně, dobře. Tak. My se posuneme, určitě. Protože budeme moct dělat nájezd. Určitě. A Kazraku, počkej, kdo je ve skrytém táboře? Jo, ty jsi ve skrytém táboře, dobře. Ty se přesuneš pak do skrytého tábora, ale... Kdybychom ho mohli přesunout takhle. Tady je ten jejich hrdina. My zautočíme na Fassberg za moment. A my se přesuneme do skrytého tábora. A uděláme nájezdový postavení, což nám zvedne zuřivost. A teoreticky by nám to mělo přidat nějaký.
Tady? Ach, pro jistotu sem. Pro jistotu sem. Bůh ví, zdali by to tam vůbec dosáhlo. 263, ale to není špatný. Počkej. Ten... To stádo je přece kazraka. Ale dělá nájezd, což dělá Malagor. A nebo dělá stádo v nájezd permanentně. To jsem si nevšiml, takže to fakt nevím. Kazraku, můžeš ti něco stavět? Můžeš ty stavět. Je to ty splozenci chaosu, což já bych chtěl, ale já nechci tohle, můžu to přeskočit. Děkuju. Ne, nemůžeme nic stavět, nemáme peníze. Musíme zase vydrancovat nějaká sídla, hlavně doplnit trošku stavy. Dobře. Ten se usídlí zpátky v sídle. Ten si myslel, že na nás zautočí, ale evidentně to nějak nevypočítal, chudák. Takže... Jasně. Takže tady hold někdo to nevychytal a skape. Skape hrozným způsobem. A dáme si přepad. A to bychom mu měli napadnout všichni. Not likely, jasně. Ale já myslím, že... on zdrhá, Parchant. On zdrhá, jak zdrháš, mate. Nevadí, my se na něj... Malagor je vhodnější, že jo? Myslím, že Malagor je vhodnější. No, Kazrak je taky ten je možná vhodnější, ale... Protože má víc jednotek samozřejmě, ale je zraněný, takže nemůžeme teďka ho úplně takhle trápit, chudáka. Teď už nezdrhneš. Tak, já bych tohle mohl vyřešit automaticky, protože by to bylo velice snadné, ale vzhledem k tomu, že už jsem dlouho nebojoval, teda já osobně ne tady v tom let's play, ale teďka jsem dotočil říši a tam se ten díl vůbec nic nedělo, takže budeme přepadávat, aspoň si to užijeme. S tou jízdou to bude trošku prekérka tady. S tou jízdou to bude docela hodně velká prekérka, protože... No, to bude docela velká prekérka. Jsem měl možná zautočit Kazrakem. Shite. To teďka tak na to tak koukám, není úplně dobrý. To není úplně dobrý. Oh boy. Nemáme totiž jízdu. Ty psi aspoň. Nemáme minotaury. Shit. No, 23, to je krásný. Zahájíme rozmisťování. Co ty máš? Ty na ně něco zautočíš. Silnější expoze, jasně. Máš tu katagenezi, tak použijeme katagenezi. Tak, na jezdce použijeme katagenezi. No a kopíníci zautočí na jezdce, to je jasný, že jo? Kopíníci musí zautočit na jezdce. Ne, smečka. Ty, tady. Horda sebevrahů, kozlí válečníci, to je všechno. Dobře, ale počkej, posuneme to všechno trošku takhle. A rozmístíme naše jednotky. No, už se tam nevleze. Co je tady? Tady jsou kopíníci, že? Obyčejní kopíníci. To znamená, my tam můžeme poslat... my tam pošleme smečku gorů se štítama. Takhle. Střelci se postaví semhle. Takhle. Tady je střelecká jízda, takže nevím, zdali pak to bude mít nějaký vliv, ale Ungoři se štítama proti nim. A ještě jedni Ungoři by mohli jít sem. Kdo nám zbývá? Bestie z močálu a stále smečka gorů.
vůbec, kudy nám přijdou posily? Jsem si tam vůbec nevšim. Get wrecked. Dobře, tak jo. Počkej, kde máme? Kde? Ty jsi tady, hele, kámo, ty budeš si sílat kouzla. Katagenezi. A mohli bychom zajistit ještě... Zajistit tohle křídlo, kdyby náhodou chtěli zdrhnout. A tohle křídlo, kdyby náhodou chtěli zdrhnout, abychom to takhle obklopili. Tady sice dělám taktický manévry, ale je to jenom pár regimentů. Ovšem, jsou to, je to říšská garda nebo říští rytíři, takže to je trošku... To je trošku, o to bude náročnější. Tak, Katagenese, boom. Že bychom těžce oslabili jeden regiment? Proč ne? Tak. Já, sakra, my jsme tady neviděli tyhle sty, do prkínka. Dobře. Ještě tyhle. Tak, OK, budeme se huku kochat, protože rozkazy rozdány, takže je dobrý si to spustit, akorát bych si to mohl zase spustit, že? Ty to trošku schytali tady Ungoři. Oni se rozjeli, parchanti, ještě. Ungoři to tam schytali teda brutálně. Jdeme. Ale počkej, jak to zpomalíme. Kazrak tam přišel. Kazraku. Ty musíš sem, hele kámo. Sorry, že ti to kazím. Já vím, že jsi chtěl si dát k večeři jízdu, ale... Musíš sem. Tak, jo, a ty nám zdrhaj. Ty nám zdrhaj. Prázdno. To je teda docela silný. Aně! Oni to dělají chytře. Trošku. A už nám tady přijala Falková smečka. Všichni na ně! To je obrovský tady bordel. Neskutečný bordel. Naši střelci. Jediný jednotky, který byli tady, tak tady to přežívají, protože samozřejmě před pěchotou jsou schopni utíkat, ale my tam naštěstí máme Ungory se štítama, tak to za tolik neschytávají. Jasně, trošku to schytali, ale úplně ne tolik. Tak, myslím, že už by mohlo být konec, co? Nečkej, jde Kazrak tady. Už se ho zabil? Kde jsou? Tady jsou. Poslední 6 kopíníků zapte. Kde je ten zbytek? Tady je ten zbytek. Oni jedou sem. Otočte se, ať vám nevědou dozad, pro boha. Už by to mohli vzdát, ne? Ale... To bolelo. Výborně. Tak. Ale zase takovou ztrátu neutrpěli teda, Ungoři. Dobrý, teď nemáme šanci dohnat stejně. Takže tak. To bylo super. To se mi líbilo. Šťaby ne, že? Kolik jsme měli ztrát? 117, to není tak hrozný. Jsem čekal horší. Zvlášť kvůli té jízdě. Dobrá kořist. Sežereme zajatce. Zabili jsme ho, suprově.
Supravě, supravě. Tak. Dorazíme. Můžeme dorazit. Dorazíme. Ale automaticky už to rozhodneme. Výborně, tak. Protože to už opravdu bojovat nebudu. 31 ztraceno, skvěle. Tak. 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 Parádně, parádně, parádně. Já bych potřeboval s Kazrekem... tábor ještě, aby si... tak. A no, ty bys potřeboval nájezd, no, jenže... to přehození ti to... sebere. Ne, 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 ne. Ne, jedno. Tak. OK. Škoda, že nemáme ten nájezd. Nevadí. Nevadí, nevadí, nevadí. Má, Kazerk má bod schopnosti. Je tady, tohle se mi líbí, to možná doděláme ještě. Budeme utočit na ten... Ungorů máme furt hodně, což není špatný. Bonus k čelnímu útoku pro Ungory. Ústažený, že bychom už dali v ústažený Razorgorem. Že bychom mu dali boost. A nebo že bychom už ho konečně trošku vylepšili taky. Kazraka. A ho vylepšíme trošku. Trošku ho vylepšíme, protože... protože jsme na něj prděli. Vylepšovali jsme armádu. Tak, nemáme něco lepšího, co můžeme dát. Obrana při boji zblízka a dolnost vůči střelám. To není vůbec špatný. Obrana při boji zblízka, zbroj... zbroj 8. A dolnost vůči střelám není špatná. Zvlášť když bojem proti lidem, ty mají dost střeleckých jednotek. Bonus k čelním útoku. Autok zblízka. Meč proti hrdinům. Tohle to je dobrý. Supravě. Talisman, magická ochrana 10%, tady nic není. Jsi vám maska i... taky nic není. Můžeme dát nějaký nový praporec? Ne, všechno je to rozdaný. Dobře, tak. A Malgor posel temnoti. Dva bodíky schopnosti, dobře. Dobře, dobře, dobře. Malgore. Tomu potřebujeme taky vylepšit tu armádu, protože... úplně, ale dáme mu tohle. Silnější proti jednomu, ne, potřebujeme vylepšit tu armádu. A pro Ungory taky. Tak. Není zvolený, samozřejmě není, tady nic není. Zbroj 5% magická ochrana. Zbroj 5 magická ochrana. Odolnost vůči ohni z Bobrna necháme. Meč pekelného ohně. Zranění způsobené zbraní průrazné... akorát nic jího nemá teda. Ječící čepel způsobuje strach. Mučitelský meč. Koho zhraní zubatá čepel mučitelský meč, ten nejen, že pocítí bolest, ale jeho myšlení bude strašlivě pokřiveno. Útok zblízka minus 34, nemůže se pohybovat. Wow, to není vůbec blbý. Malgor se stejně dost často nedostane úplně do toho. A co je ten meč pekel? Zranění způsobené zbraní pro... hele, tohle taky dobrý. Dám mu tohle, tohle mu dáme. Talisman nemáme, dobře. Všechno, všechno. Tak, tak, ten se přepsune, on se tam nějak spojuje armáda, nějak se tam spojuje armáda, což se samozřejmě dá pochopit. My se přesuneme zase na, na tohle a my se přesuneme asi dál, hele, my se přesuneme asi dál, trošku, abychom...
abychom se dostali blíž. Tak, počkej, potřebuji já ještě do toho postavení. Ještě na jedno kolo to dáme. Tak. Stavět něco? Tohle za 3-6? Nebo něco novýho? Něco novýho. Centigory. Už centigory bychom mohli postavit, co? Nebo co tady můžeme dál postavit? Nebo naverbujeme toho šamana, hele, naverbujeme šamana, konečně. Tak, toho jsme chtěli naverbovat taky, že? Tak, máme tady několik vřeštících šamanů. Máme tady divočina, bestie a smrt. Bestie, had, masožrout. Dozvím se já tady nějaký, jako jeho schopnosti? Tady jsou ty skilly. To se mi nechce prohlížet. To by bylo tak na půl hodiny tady, než bych to projel všechno. A důkladně se nějak rozhodl pro tu nejlepší vlastnost a schopnost. Přišel si jen tady ty zásadní klasické popisky. Země promluvá hřeště. Počkej. Malagore, co? Kde jsi, Malagore? Tady seš. On je šlechtic, že jo? Ale on je taky šaman. Není taky šaman náhodou? Má v řešení katagenezi příval bestií, to by tam mělo být vidět, ne, ty kouzla. Jo, takže to je divočina. Tak si vezmeme někoho jinýho, protože nechci mít úplně to stejný. Chci vyzkoušet něco novýho. Kadunova transformace, vyvolá Mantikoru! Ho! Hejno zkázy. To se mi líbí. A nebo smrt. Aspekt rytíře děsu, vysávání duší, sněď duše, ksidovo purpurové srdce, Bjunův osud. Ne, mně se líbí tohle, dáme si znetvořenýho, naverbujeme ho. Podařilo se nám splnit úkol. Teďka dostáváme nový úkol a to nájezd na Ahlenhof, což je až někde zase úplně v prdeli. Co to je za úkoly tohle? Tak a my máme tohodle Joudu. Kde je Jouda? Jo, tady. On je to jako tenhle. Tenhle Jouda, ale já ho chci součástí armády, aby mohl sesílat kouzla. Což teďka se samozřejmě pohybovat nemůže, tak to nebudeme řešit, dáme další kolo. Nějak fialový tam. Tam jsou, počkej. A naše bestie, bitva, a, což, ty vole, řeštící stádo. Už se na to nemohlo dívat, jak já se tady mrcasím někde, tyjo, a pomaličku se dostávám kousek po kousku. A zautočilo na ten Fassberg. Neolizuj ropuchu. Bestiální zuřivost -3, to já si nemůžu dovolit. A rekrutovat nebudeme, takže nechat zvíře na pokoji. On na to zautočil, ten parchant. To byste se z toho... Kdo bude útočit? Malagor nebo Kazarak bude útočit, to je jasný přece. Ne, bude stačit asi, že... Proč to neukazuje šipky? Nevím, blbne to, neukazuje to šipky, přitom by to mělo ukazovat šipky. 6 regimentů, řídit velkou armádu, bylo by to fajn, ale ne, děkuju. Necháme to automaticky, protože to jako fakt nebudeme tady se zdržovat tímhle. 278 zlaťáků, to je krásný. A my to, no,
Roozhard je fajn, nákaza 100 je teda taky krásná, ale úplně to potřebuji trošku vylepšit peníze, abychom mohli zase něco postavit. Takže takhle. Jasně, výborně, kde máme toho našeho hrdinu tady. Tady můžeme začít něco s ním aktivně dělat? No. Tak ne. Dobře. Tak ne. Jaký máme šance na to? Pozitivní výsledek 39%, hrdina byl zraněn, nezdar hrdiny. Můžeme, úkladná vražda, to je 19% jenom, to je blbé. Můžeme si vybrat, kolik to stojí, 353 zlatáků. Tady jsme tak nějak jako všechno to vyčistili. Tady už je Marienburg. Takže my jdeme zase zpátky. My musíme zase zpátky, no. A je další ten, Parchant. 5%. A ne. Dobře, Leopold Hertwig Hans. Dobře, ne, necháme to bejt, my pojedeme normálně zpátky. Hele, co to tady je za orky? S těma nemáme problém s orkama, ty ať si tam orkujou. Malagor. A Kazrak nemůže už se pohybovat, jo? OK. Jo, dobře, utočil. Ale dobrý, že furt máme stádo, takže to necháme takhle. Další kolo, ten si tady... Ten tam postupně umře. Oni ještě tady dráždějí zelenokošce, ty jsou teda dobří. Tak, teď budeme vybírat zase měsíc temnej. Něco, co nám úplně nějak... Náklady na verbování jednotek na 5 kol plus 100% mě úplně netrápí. Teoreticky, ale já bych si mohl naverbovat toho Minotaura, že? Minotaura. Rychlost pohybu po kampani minus 50% na 3 kola. Náklady na verbování jednotek minus 90% na 3 kola. Ale minus 25 obrana v boji zblízka. Otázka, budeme v následujících 3 kolech boje. Takhle. Vezmeme tohle z toho. Ne, já se nepotřebuji teďka nějak extra pohybovat. Vezmeme to. I když zase náklady na verbování jednotek 3 kola bojovat asi nebudeme. Možná. Asi ne, hele, ušetříme trošku. Ušetříme, nebudeme bojovat. Tak. Přesuneme se stejně do skrytého tábora. Posuneme se tady takhle, tady stejně nemůžu projít, takže to je v pohodě. Přesuneme se semhle třeba. Kazrak se... No to jsem trošku se roztáhl zbytečně moc. Tak. Naverbujeme. 8 zlaťák. Ty krásu. Dobře. Otázka je. Jestli já... To bude drahý, ty bláho, já jsem zase v mínusu. Ach jo. Musím dělat nájezdy, no. Ještě dáme smečku gorů se štíty. Co tady? Tady je ta armáda velká docela. Za nula! Nemůžu někoho prodat. Hele, co kdybych tyhle... Co kdybych je vyhodil? Koupil tyhle? Ty budou v plném stavu, hodnost je stejná, 1-1. Dobře, tak ty mají trošku... Nemají XPčka. Skoro, víceméně vůbec žádný. A vůbec mě to netrápí, že přijdu o půl milimetru XPček, jako opravdu ne. Takže tyhle vyhodíme. A já nebudu muset aspoň doplňovat stavy. Nejsou pojmenovaný stejně. Smečka Ungorů.
Takže dva regimenty vyhodíme, za nula koupíme nový a budou v plném stavu. A to se vyplatí, jak říká Horst Fuchs. Já nechci dávat do skrytého tábora, protože ona se mu snižuje poslušnost, že jo? Zuřivost. Takže vyhodíme, jasně, vyhodíme, jasně. A co kdybychom naverbovali nový? Co kdybychom naverbovali ty s těma... A už se mi naverbovalo. Dobře. Tak jo, naverbujeme takhle tyhle ty dvě. Proč ne, ale proč ne? Tak, to je všechno, stádo je tady. Kde máme hrdinu? Hrdina je tamhle. To je blbě vidět na té mapě, ten hrdina. Jo, asi... Počkej, já vlastně jsem stejně ve skrytém táboře už, tak... Já to chci... ne, já jsem se dal... Ach jo, já jsem se dal do toho skrytého tábora tak jako tak předtím už. Tak když myslím moc dopředu. Nebo respektive, když nemyslím vůbec dopředu a nasadíme hrdinu. Co ona to dělá vůbec? Magické rezervy akorát a... To je všechno? To je všechno, jenom magický... Ach jo, dobře. Helejte se, to bude všechno pro dnešek. Protože už se toho sem víc nevejde. A... Tady jenom se podíváme, co se stane. Mají dost agentů. Ne, proč? Vidíte to? Z ničeho nic, toto vřešící stádo v poslední době buď zahálelo, nebo nedokázalo najít dost nepřátel, které by mohlo vykuchat a ztratil díky tomu svou přitažlivost. Bestie opustil velký lov a vrátili se... Jako proč? Víď nemám... Bonus ke zkušenostem 1000 pro hád masožrout? Zkázanostné si... Počkej, to je tenhle. Zostal, OK, z nějakého důvodu. Proč se to rozpustil? Vždyť měl na 90, měl 98. What the fuck? Nebo to bylo Malagorovo? To nebylo Malagorovo. Nemohlo to být Malagorovo, když to dostával od Kazraka, vždyť měl stejnou zuřivost jako Kazrak. Vždycky. Fuck. Dobrý, nebude to řešit dneska, necháme si to na příště, tady se nějak nebezpečně se tady rekrutujou zelenokošci a akorát dostávají silně na budku naší zkázou. Tak, já vám teda moc ještě jednou děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry z Total War Warhammer a The Call of the Beastmen a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.